Ja. Dann hat danke für Wodo. Ja, wo ist hier? Was ist hier das? Ja, das ist noch okay. Nein, was ist das? Teď to mi tady provodu, jak veselý, jedný za druhým a teď to na to nějak seru. A jen to hoří. Aleš? To je, kde ten jel, to je z úvodech jsou.
Ναι. Αυτό το είναι.